Martin Boubal, CK Příbram Funny Gastro Service a Martin Hunal, ČES Cyklotým Tábor, 11. díl Giant League Grand Prix Full Trauma Service a tentokrát opět Martin Boubal 22 bodů, ale Martin Hunal měl bodů 20. Tak bylo to dneska opravdu těžký už, Martine? Myslelo dobře dneska, daleko líp než minule, takže v pohodě pro mě. Ty jsi měl dneska obří podporu týmu, dotáhl jsi se na Martina Boubala a do toho předposledního spurta vás dělili pouze 2 body. Věřil jsi, že bys ještě mohl dát ty vítězství v posledním spurtu a přeskočit ho? Určitě jsem se pokoušel v tom posledním kole, ale už Martin Boubal byl nad moje síly, takže to nešlo. Já jsem koukal, že Martin Boubal to rozjel tak, aby vyhrál kdokoliv, jen ne ty. Jo, já jsem ještě tady na mě táta řval, jako že teď si dávám pozor, ale já jsem to věděl. Kam se chystáte, kluci, ještě? Lidice nás čekají. Před mistrákem republiky ještě závod Lidice, v pátek to začíná. Časovku do vrchu a v sobotu je Blatná, v neděli v Lidicích okruhy. V Plzni jste si už okruh projeli, mistrákovej? Známe, Znáte z poháru? Z loňského roku. Tak jak se na to těšíte? Já to nějak neřeším, prostě pojedeme a jak to vyjde, jak to vyjde. A Martin? Přesně tak, uvidíme, jak to půjde a snad to dopadne dobře. Tak ať se vám daří, kluci. Díky.